Dobrý den, vítám vás u prvního vánočního videa tohoto roku. Jupí! Vánoce máme za 2 měsíce skoro. 2 měsíce a kousek. A myslím, že už je teda čas nějaký ty vánoční videa natočit a dát vám nějaké tipy na vánoční dárky, kdybyste už chtěli koupit třeba s předstihem jako já, tak abyste věděli co. Letos jsem se rozhodla dělat takový nový formát trošku. Vím, že loni jsem dělala stocking stuffers, což byly vlastně takový drobný dárky do punčoch, který se dávají v Americe do punčoch, ale to teda stocking stuffers dělat nebudu, ale rozhodla jsem se pro nový formát a to jsou teda takový budgetový videa. Jakože udělám 3 videa a každý bude mít prostě určitý budget, za který musíte koupit dárky pro celou rodinu. Tady to video má teda budget 5 000 korun, nebo spíš ne video, ale ty tipy dohromady budou za 5 000 korun a právě bych to rozdělala do takových kategorií. Ty první kategorie budou dárky pro prarodiče, nebo rodiče, nebo jakýkoliv jiný pár třeba, co máte v rodině, nebo známý, takže to bude jako první. Druhá kategorie budou dárky, nebo tipy na dárky pro muže, může to být váš manžel, přítel, brácha, táta, syn, pokud už je dospělej. Třetí kategorie budou dárky pro ženy, což může být maminka, sestra, kamarádka, dcera, sestřenice, babička klidně i. Čtvrtou kategorii jsou dárky pro kluky, pro děti, kluky. A pátou kategorii jsou dárky pro holky, pro děti. Někdy si ty kategorie samozřejmě budou trošku míchat dohromady, myslím ty 2 poslední, protože prostě některé ty hračky jsou pro kluky, pro holky, já to třeba nerada rozděluju, takže to bude míchat. A všech tady těch 5 kategoriích vám dám tip na dárek a celková suma nesmí přesáhnout 5 000 přibližně cca. Těch tipů možná bude trošku víc, že v každé kategorii dám třeba 2 tipy, uvidíme, jak to vyjde, abyste si měli jako z čeho vybrat. Takže dnešní video s budgetem 5 000 začíná teď a rovnou začnu teda tou první kategorii, co jsou dárky pro rodiče nebo prarodiče nebo prostě nějaký pár, se kterým dáváte dárky dohromady. Já jsem letos koupila pro svoje rodiče super podle mě nápad. Jmenuje se to Nachozeno v Telči. Je to taková hra. Prodává se i Nachozeno v Liberci. Já vím, že budou ještě jako expandovat, že bude těch měst víc, ale zatím jsou tady ty 2. A já teda si vybrala Telč, protože sama mám ráda tohle město. A tak to, takhle v krabici. A je tam taková taška, je to vlastně taková hra pro páry, kteří třeba rádi cestujou nebo výletujou. Já, se mi to tady trošku rosto zmuchlalo. Tak je tam takový dopis, jsme moc rádi, že chcete poznávat česká města formou hry Nachozeno. A ta hra vás vlastně provede tím městem, tím, že vlastně vy během té procházky budete plnit různý šifry, úkoly, nějaký hádanky, kde se právě dozvíte jako zajímavé informace o tom městě. Takže ten cíl vlastně jakoby není nic, jako že nějak jako že něco vyhrajete, nebo že nějaký týmy, že něco vyhrajete, ale je to spíš o tom, jako fakt to město poznat. A tady v té tašce právě, co k tomu je, taková ta titlik, tam jsou různý ty propily, co k tomu potřebujete. Je to teda pro 2 až 6 hráčů, takže naši třeba hodně rádi cestují se známýma, takže to můžou hrát dohromady. Tak tady máme takovou krabičku a tady je nápověda pro krajní případy, tady tuška a jsou tady právě různý ty obálky, které jsou očíslované od 1 do, já upřímně nevím, kolik tam těch úkolů je, 8, 9, hodně, je tam 12, jo, jestli tam je nakreslená, jo, tak to ukážu, ta peče, tady fontána, to je asi, kde to mají otevřít, jo, tady je most, protože oni k tomu dostanou i mapu, samozřejmě, hledám zpátky, tak, tomu je právě mapa, takhle k tomu dostanou desky takový, z překližky, tady samozřejmě pravidla, nebo jak se to jako hraje, a tady k tomu dostanou herní mapu, takhle. A tam jsou právě označeny různý ty body, kam se musí dostat a kde budou vždycky otvírat ten další tu obálku, ten úkol. Takže přijde mi to fakt hezký. Mají to fakt krásně vymyšlený. A stojí to, myslím, že 970 korun. A tady samozřejmě je tam startovní bod, kde mají začít, aby věděli, jo? U kašny se sochou svaté Markéty.
Takže mi to přijde jako docela dobrý nápad, že to tady ještě v Čechách nic takového nebylo, je to novinka. Poměrně novinka. A doufám, že teda se to rozroste i o více měst. Myslím, že to je fakt hezký způsob, jak cestovat a jak výletit. A já vím, že něco podobného existuje i pro děti. Jsou to vlastně takový jako, přesně takovýhle jakoby výlety s šiframa. Dělá to paní Nachtigalová, ale teď si za boha nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. Ale já mu to ještě prolinkuju dolů do infoboxu. Určitě něco takového existuje, teď si opravdu nespomenu to jméno, ale je to prostě pro děti dělaný. Další takovej tip, spíš na jako mladší, pro mladší pár, je od firmy Slipsy. Je to vlastně takový dárkovej set pro pár. Je tam, jsou tam trenýrky pro chlapa a ve stejném designu vlastně jsou tam pro ženu. Třeba na spaní mi to přijde fakt hezký a vypadá to pěkně. Jsou tam i nějaký vánoční motivy. Takže to je taky další tip pro ten pár. A jdeme na tu druhou kategorii, což jsou dárky pro muže. Kolem těch tisícovky těch kategorií je 5, takže jsem to tak rozdělila, že ten budget je 5 000, že teda pro každou kategorii tisícovka přibližně. A pro ty muže mám tady tip, který už jsem vám teda jako jednou říkala v těch dárkách pro tatínky, a to je vlastně Lego pro dospělý. Já jsem teda manželovi pořídila tady to Lego Friends, přímo jakože ty přátelé. Ale koukala jsem, že i právě v té cenové relaci přibližně tam je třeba Tokio nebo Dubaj, takže jsou tam vyloženě jako stavby takový, které se dá postavit. Přijde mi to hezký pro muže, který je třeba rádi takhle, jako jsou taky kreativní, rádi stavějí z Lega něco. Myslím si, že i já to mám docela ráda. Další takový tip může být předplatný piva. To teda stojí víc než tisícovku, ale ten první měsíc třeba za tu tisícovku určitě seženete. Je to takový, že můžete dát vlastně takovou jako selekci piv pro pivaře, když mají rádi pivo chlapi, tak to je jako další můj tip. A včera jsem ještě náhodou našla super takový tip pro spíš pro mladší muže, ale nechci tady někoho diskriminovat. A to jsou kšandy, je to vlastně takový veselý kšandy ze stránky tvojekšandy.cz a mají tam právě spoustu druhů, různý právě i komiksový a různý prostě barevný kšandy. Pro takový ty hipstery mi to přijde docela hezký. Další kategorie teda jsou dárky pro ženy a tam jsem vybrala jeden, který to vlastně není ani takový dárek, ale je to spíš způsob, jak ten dárek dostat. Jmenuje se to Daruj to hrou a je to vlastně taková, jak to mám říct, jsou to vlastně takový úkoly, který ten člověk dostane, aby ten dárek našel. Takže vy máte nějaký dárek, může to být i jako peníze, ale může to být něco i malinkýho, nemusí to být nic velkýho, který zabalíte a vlastně ta je ta tajenka, nebo ta je ta bojovka, bych řekla, vás dovede k tomu dárku. Vy to samozřejmě můžete koupit, jsou tam různý edice, jsou tam vánoční edice, cestovatelská, gastronomická, já nevím, co tam ještě je, zábava, myslím, je tam prostě těch edic víc a vždycky se ty úkoly, které tam jsou, právě vážou k tomu tématu, takže cestovatelská, samozřejmě tam budou nějaký cestovatelský úkoly. A je tam právě i vánoční edice, kde jsou právě různý jako úkoly, jako koledy, pak tam musíte najít vosí hnízda v obrázku. A jsou tam právě různý, ty úkoly jsou různý, jsou tam jako různá slepá mapa, jsou tam osmisměrky, jsou tam různý jako prostě šifrovačky a takovéhle věci. A těch úkolů je tam 7 a na konci právě najde ten dárek, který schováte vlastně v tom balení, co si koupíte, tak tam je i nějaká jako schránka, do které ten dárek můžete dát. To jsou tam nějaké pastelky a vlastně celá ta bojovka k tomu, aby našla ten obdarovaný našel ten dárek, trvá 45 až 90 minut. Je to na takovém velkém archu papíru a vám sem dám určitě fotku. A tam to vlastně jakoby luštíte různý ty úkoly, abyste se dostali k tomu dárku. Tak to mi přijde hodně jako originální a takový netradiční, je to vlastně, že ten dárek je vlastně to, že ten dárek hledáte.
A pak samozřejmě něco tam jako na konci musíte dát jako dárek, to může být cokoliv, může to být hrníček, může to být poukázka někam, takže takhle. Další, pokud chcete spíš něco víc jako tradičního, tak další můj tip je župan. Já jsem totiž objevila úplně super výrobkyni županů, nebo respektive paní, která vyšívá. Najdete ji pod Facebooku, na Facebooku pod Folky od Moravské holky. A ona vlastně vyšívá župany, nejenom župany, vyšívá i trička, různý rušníky a tak. Já jsem se tam koukala na ten lněnej. Ona dělá i takový ty chlupatý a pak takový lněný. A ten lněnej s výšivkou byl za asi 890 korun. Přijde mi to hrozně jako levný. Ona paní říkala, že teda zaváděcí cena, že pak to bude zdražovat. Takže dokud je to za tuhle cenu, tak bych vám to fakt doporučovala. Ta výšivka je na zádech, je to takový srdíčko, takový folklorní jako motiv a vypadá to fakt krásně. Přijde mi to moc jako hezký dárek pro ženy. Další takový tip pro ženy může být právě kosmetická sada, kterou jsem vám ukazovala v minulém videu. Já vám to tady vám to do ička dám. Právě udělat nějakou sadu prostě třeba z mídla, z masky, z soli do koupele a dáte to jako takovou kosmetickou sadu. Tak to jsou teda dárky pro ženy. A teď teda jdeme k dárkům pro ty děti. Pro takový jako kluky, pro jako větší už, mně přijde docela dobrý. Furt opakuju do kolečka, že mi něco přijde dobrý, jo, tak já nesomlouvám. Ale tak pro kluky tip můj je dron, který můžete právě už kolem tisícovky koupit. A nebo třeba skateboard, to se taky dá sehnat kolem ty tisícovky. A pro holky, nebo i pro kluky to je vlastně dárek, to je fotoaparát Instax, který taky stojí kolem ty tisícovky a je takový docela, přijde mi to takový docela in. Teďkon moje neteře ho mají taky a docela se s tím dá hezky vyhrát. Je to vlastně ten foťák, který vám okamžitě ty fotky, něco jako Polaroid, který vám ty fotky okamžitě vytiskne. Pro takové jako menší spíš děti vám doporučím znovu, už to tady omílám pořád do kolečka, ale je to podle mě originální dárek. Je to ta sada na batikování, když tomu koupíte ještě nějaký třeba bílý věci, trička nebo tak, tak je to docela hezká taková jako sada. Kreativní pro ty děti, aby udělali něco kreativního a tak je to taky takový docela ještě neotřelý dárek. A pro ty úplně nejmenší, já jsem to tak jako spojila dohromady do jedné kategorie, jak vidíte, tak tam jsem objevila nový e-shop, nebo pro mě novej, jmenuje se to Hračkoland, Hračkoland.sk, je to slovenský e-shop a jsou tam fakt krásný dřevěný hračky, který mají fakt jako hezký nápad. Je tam třeba zeleninová zahrádka, nebo je tam salát, že to dítě si vlastně může jako z dřevěných kousků udělat salát. Je tam smoothie mixer, právě jakože dřevěnej s dřevěným ovocem a zeleninou, který tam jako můžete namixovat. Jsou tam makronky dřevěný, který ty dítě si může sestavit, různý právě dorty. Mně se tam třeba hrozně líbila čajová souprava, že tam fakt jsou ty pytlíčky a všechno hrozně hezký. V tom dřevě je to fakt krásný, já teda nemám nic proti umělohmotným dárkům, plastovým, nevím, dárkům, hračkám, vůbec mi to nevadí. Ale ty dřeviny mají přece jenom něco do sebe, vypadají krásně a ty děti to mají rádi, na ten omak je to příjemný. Takže tam těch hraček najdete fakt spoustu, i samozřejmě pro kluky, prostě různý kuličkový dráhy a tak. Takže se tam určitě podívejte a tam kolem ty tisícovky najdete určitě krásný dárek pro děti. Tak, já si myslím, že jsem projela teda všechny kategorie, v některých těch kategoriích těch dárků bylo víc, takže snad si vyberete. Snažila jsem se vždycky ten dárek, aby byl kolem ty tisícovky, abyste se fakt vešli pro celou rodinu. Pro muže, pro ženu, pro dvě děti a pro babičku a dědu, abyste sehnali dárky prostě do těch 5000. Tak příští video bude taky této budgetový a bude to vlastně na rozpočet 2500, takže každý ten dárek bude za 500. Takže určitě mě sledujte můj kanál, aby vám to video neušlo, mělo by být příští týden a mějte se krásně.